vsadím sobě. A tlačítko na vypínání, dobrý. Nepřeostřuj, prosím, já když vím, jak s tím ostříš, tak bych tě zabil. Jdem natáčet? Jo. Prosím, drž to v obou rukách a neutírej si pusu. Takže ahoj, já jsem Mike a vítám tě u toho nového videa, oh yeah. Máme tady nové video a dneska to je... unboxing. Break it off, I just wanna see you take it off. Ne. Firma Gearbest mi zaslala tohoto JRC drona. Jedná se o malého drona, který by měl být přenosný, dá se ovládat přes mobil a zároveň se ovládá ovladačem a gesty, nebo ne úplně gesty, ale nahýbáním ovladače, takže se jdeme na to podívat. Oh yeah, jdem si ho rozbalit. Máme tady krabici, která je pěkně pokarbonovaná, alespoň vzorem karbonu, což je super. Otevřeme. A vykoukne na nás samotný dron, takže první tady máme obal, který je super, je vystužený, bomba. Potom levanduly, aby to krásně vonilo, super. Jako další, tady máme už samotného drona, ovladač, který jak vidíte, tak je hodně, ale hodně malý, což je právě že super, takže ho vemete, složíte do kapsy a můžete si jít kamkoliv dobnout. Takže obrovská výhoda. Dále tady máme vrtulky náhradní a malý šrobovák, plus nějaký pacičky na výměnu, což vůbec nevím, co je, ale vůbec nevadí, hlavně, že to tady je. A jako další máme nabíječku s baterkou, kterou už právě teď nabíjím. Nám nezbývá nic jiného, než se vrhnout na ukázku samotného drona. Takže máme tady samotnou nabíječku a baterku. Vydáme baterku, nabíječku nebudeme třeba. Dále vezmeme drona, hodíme dovnitř, cvakneme, to nebylo blbě. Tak, zacvakneme, máme cvaknuto, rozložíme drona. První si vyzkoušíme ovládání mobilem, takže zapneme aplikaci na mobilu. A nyní už bychom čistě teoreticky měli být propojení. Ano, a je to tak, máme tady naše oči, máme tady toto, máme tady všechno. A měli bychom čistě teoreticky vzlítnout. Takže bum, ano, a bum. A přistanem. Ha, je to tam. Vidíte, obraz nevypadá vůbec špatně. Takže jdeme se podívat na drona, jak funguje s ovladačem. Takže zapneme drona a teď bychom měli letět. Takže dobrý, funguje to a zkusíme to. Ovládá se to tímto joystickem s tím, že dávám nahoru, dolů, nahoru. Přesně takhle se to ovládá. S tím, že dron je pěkně stabilní a k sobě, bum, a upředu, bum. Oh yeah, man. A vypneme. Tada! Super, tohle je to tlačítko, díky kterému můžeme drona vypnout, takže jak máme zapnuto, tak díky tomuhle tlačítku ho vypneme, což je úplně nejlepší, když nabouráte. Tak, sami vidíte, že vydrží fakt hodně a to jen díky tomu, jak s ním lítám. Takže dron vydrží vážně hodně. Nyní se podíváme na zhodnocení tohoto malého a přenosného droníka, kterého vecpete úplně kamkoliv, do každé kapsy, do každé tašky, do každého místa, kam se jen vejde. Jedná se o dron, který nevyužijete přímo na video, jako na natáčení, ale využijete ho hlavně na zábavu. Má kameru, která je dobrá v tom, že můžete fotit. Má docela dobré fotky, má asi 10 megapixelové fotky, takže fakt nevypadá ten obraz toho vůbec špatně, co se týče fotek. Co se týče videa, už je to takový trošku slabší, je to nějaký HD výstup, ale furt je to jako za tu cenu, je to úplně super. Nyní se dáme k ceně. Nyní je na Gearbestu slavněný na $35 z 50, což je nějakých 700 korun, což je naprostá bomba, jako za něco takového 700, jako můžete to rozbít, nic to nestojí a hlavně to vydrží. Jako viděli jste sami, jak jsme s tím tady blbli a vydrželo to víc než dost, pořád drží. Můžete ovládat jak nahýbáním telefonu, tak samotnými joysticky a tak dále, takže na blbnutí je to vážně super. To bylo takový rychlý zhodnocení. Proč mi píšete zrovna teď, když natáčím? Takže co se zhodnocení týče, tento droník je vážně super. Je malý, zábavný a přenosný, což jsou 3 takové hlavní aspekty, kvůli kterým bych ho já kupoval.
Jo, hi Lenny. We thank you for this thing that you sent us. Ty lajkuješ srdíčka, že? No jo, srdíčkuju. To je tvoje láska, že? No. S tímhletím jsem se sral asi 2 minuty. S tímhletím. 2 minuty. Chápeš to? 2 minuty mýho času jsem věnoval tomu obřímu srdíčku. Chápeš to? Kámo, to je dobrý. Zapojte se do Dnešní Web Lipstick Challenge a vyzkoušejte ji na vlastní kůži. To žij do prdele. Dobrý, to žij dobře. Kámo.